No. Ahoj, vítejte u našeho nového videa, ve kterém chceme popřát všechno nejlepší. Tak ahoj všem. Řeknu to ještě jednou. Chceme popřát všechno nejlepší Skylineovi! Takže Skyline, je to jasný, už jsi prostě velký kluk a už ti kostnatěj vlasy a Osteoporóza, artritída a tyhle ty věci. to je velký riziko, takže pod videem budeš mít odkazy na univerzitu 3. věku. Jo, kde se naučíš, jak o sebe správně pečovat, psát na stroji, Tak jak se chodí s berlema, jak se brouzdá na internetu a takové základní věci, které potřebuješ ke svému životu, když ve svém věku to přece jenom nemáš lehký. a taky aligátor. Tak, doufáme, že se brzo uvidíme na nějakém tréninku, ideálně v úzkých, protože tady je to dost pěkný. Ten gauč, kámo, nejlepší kvalita, teleshopping, Horst Fuchs chválí. Přesně říkáme mu castingový gauč, kámo. Já jdu jenom trošku převrátit cibul. A máme ho zpátky. No a na tvoji počest jsme si připravili tanec. Flexe pravý paže. Skyline to je king. Jo! Následují zprávy z politiky, ale to přijde až v odpoledním videu. Máš rád verliby? Verliby. Jo. Verliby. Verliby. Verliba. Verliba. Výbuch otřásl zemětřesením poškozenou jadernou elektrárnou Fukushima v Japonsku. Reaktor exploze neponičila, přesto uniká radiace a úřady nařídily evakuaci 100 000 lidí. Všechno nejlepší!